Strana 25, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Narýsujte čtverec KLMN, když znáte délku úhlopříčky MK, délka úsečky MK rovná se 5 cm, tak čím začínáme jako vždycky náčrtkem. Náčrtkem čeho? Náčrtkem čtverce. Tak, čtverec. Tak a my známe i vrcholy, protože čtverec se nazývá KLMN, tak vrchol K, vrchol L, vrchol M, vrchol N. Když známe délku úhlopříčky, úhlopříčka nám propojuje protilehlé vrcholy, v našem případě vrchol M s vrcholem K a víme, že délka té úhlopříčky je 5 cm. Tak. Krásný, jednoduchý náčrtek, ale já vůbec nevím, jak mám postupovat při rýsování. Tak si vzpomenu na předešlé video a já si zkusím napsat ten postup, abych věděl, jak mám rýsovat. Takže zaprvé od toho, co znám. Takže znám délku úsečky, no buď MK nebo KM, KM a ta se rovná 5, 5 cm. Tak, a na tom předešlém videu bylo, že musím nyní hledat střed. Ten je důležitý, protože úhlopříčky, Čtverce se ve středu, což je průsečík, úhlo příček půlí. Takže tady budeme hledat ještě kolmici. No a ten střed je důležitý. Tak a my ho budeme hledat za pomocí kružítka, čili kružnic. Kružnice K, která má střed v bodě K a ten poloměr musí být větší než vzdálenost KS takže někde takhle, takže od ruky asi takhle, čili nějaký poloměr a víme jaký. A toto bude kružnice K. Ještě jednu kružnici, kružnici M se středem M, ale ta bude mít úplně stejný poloměr, takže nějak takhle. Takže to bude kružnice M. No, a ty dvě kružnice se nám protnou ve dvou bodech v průsečících O a P. Takže získám dva body, bod O a bod P. No a když ty dva body propojím, nějakou úsečku, tak získám kolmici. k té úhlopříčce KM, ale také tady ten průsečík těchto dvou kolmých přímek. Je kolmých přímek je ten střed S. No, tady střed S. No a když máme střed, tak máme střed tady střed těch úhlopříček jednotlivých, ale také střed kružnice S se středem S a poloměrem buď KS, anebo se ten poloměr může může mít i SM, délku SM, protože je to střed. No a tím pádem, když tu kružnici se strojíme, takže nějak takhle, půjde ta kružnice, je to náčrtek, S, a tím pádem získáme tady jako průsečíky o, o, P a té kružnice S, bod N a bod L, no a když budeme mít trošku štěstí a budeme přesně rýsovat, tak narýsujeme čtverecká L, M, N. Tak, máme bezvadný. No, z krásného přehledného náčrtku jsem udělal trošku čmáranici, ale mám tady postup, takže se budu spíš držet toho postupu. Takže čím mám začít? Mám začít úsečkou, tak a teďka radši začnu trošku níž, ještě si poposunu, abych te měl vždycky rýsování dostatek místa. Tak, úsečka KM, takže k a 5 cm je dlouhá. Tak, odložíme pravítko, pojmenujeme KM. Tak, první úkol máme za sebou. A teďka ty dvě kružnice. Kružnici K se středem K a kružnici M se středem M. Takže kružnice. Potřebujeme kružítko a jak jsme si to říkali. Tak. Tohle je asi někde, tady někde bude ten střed, takže já to musím trošku přehnat. No a potřebuji ještě místo nahoře a dole, takže jsem si posunul papír a tady kružnice. K, teďka to. Vrátím, nebudu hýbat s poloměrem, jenom změním střed a dorýsují kružnici, kružnici. Co to bylo? M se středem. M. Tak, a teď se vrátíme sem a získali jsme ty dva průsečíky. To jsme tady. O a P. Takže toto je bod O. A zde je bod P. Tak a teďka tu kolmici, která když protne úsečku KM, tak ji protne ve, v tom středu. Tak a když už kolmici, tak na kolmici není špatná, špatný trojuhelník s ryskou. Takže trojuhelník s ryskou, rysku přesně položíme na úsečku KM. No a teďka, abychom přesně protnuli. Tak, ještě malinko. Tak, to by mohlo být. Tuška, budeme si držet palce. Tak. Čili zase do postupu. Teďka jsem získal, teď jsem tady, ten střed S a jdu do kružnice se středem S, takže zpátky kružítko. No a teďka přesně do středu zkontroluji, jestli je tohle to stejné. No, dobrý, dobře jsem rýsoval, takže já tu kružnici narýsuji tak malinko, ale to není nic zas tak hroznýho. Tak tady, no a co jsem získal? Bod tady, bod N, takhle tady, bod N a tady jsem získal lepší, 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 Bot L, KL, tak, no a nyní dorýsujeme ten čtverec. Takže pojedeme po jednotlivých stranách. Tak, ještě tadyhle přesně, ještě pohneme. Takže strana KN a já si zrovna narýsuju tu protilehnou, rovnoběžnou, vidíte PM. No a nyní ještě dorýsujeme stranu MN. Tak, kle, Tak. A tady stranu K, KL. Výborně. No a máme čtverec KLM, takže napíšeme zápis. Že jsme narýsovali čtverec KLM. N, a přitom jsme znali pouze délku úhlopříčky MK, a ta se rovnala 5 cm. Tak, výborně. Náročné rýsování, ale myslím, že zajímavé, takže my se můžeme podívat i na další cvičení, a vidím tady vlastně podobná zadání no takže tyto úlohy už dělat nebudeme máte tady vzor no a podle tohohle toho vzoru klidně můžete narýsovat i úlohu B C i D